Zdravím všechny u Daily Challengeu 13. září. První tady máme chytit 5 bullhead catfish. To je ryba, která se nachází v Bayou a Blue Water Marsh v místních vodách. Takže je to bažinatá ryba. A mělo by na ně platit nějaký obyčejný návnady, nějaký menší, anebo potom spinner, který je pro všechny druhy ryb. Pak máte udělat cool seasoned crustacean, takže krab naložený s nějakou bylinkou. A kde ho můžete najít, nebo kde spíš najdete ty kraby na maso, vám ukážu potom na mapě. Cool seasoned mutton. Mutton, jo, to je jehněčí, takže sheeps nebo rams, znamená ovce nebo berany, musíte zabít na to, abyste získali to maso. Pak máte vylootovat 20 NPC nepřátel, 20 NPC enemy. A to jsou například nevím, revenue agenti, pokud hrajete Blue Shinera. A další druhy přepadení nebo tak, prostě to je ve hře, to je proti vám a není to hráč. Tak máte se umístit se skórem v top trojce ve Freeroam eventu. Takže tady nezbývá nic jiného, než se snažit v tom eventu excelovat, protože každý event je o něčem jiným, takže tady není žádný jednotný návod. Tak máte dát 3 kily hráčům spoza krytu v showdownu. Takže musíte spustit showdown, to můžete z quick join menu, z hráčského menu. A pak akorát to chce schovat za nějakou překážku a zabít ty 3 hráče. A jako poslední navštívit Ovanila, nebo spíš lávku. Navštívit lávku u jezera Ovanila, ukážeme na mapě. Tak. A hele, tady máme revenue agenty, tak to možná budeme hned udělat, aby jsme měli ten loot. Tak o vanila dám je tady, takže to rovnou označím. No, krustaseány, dobře, tady na tomhletom ostrovku, konkrétně tady v těchto místech. Tomhle tom, jak se to vlívá do toho ostrovu. Tam kolem se pohybuje docela dost těch krustaseánů, neboli těch krabů. Ano, tam je krab, ale pak to maso je krustaseán. Tak, ty ovce a berani spíš tady v New Austinu, v poušti. A jinak je to asi vše, jo, bullhead catfish, tak tady někde v této oblasti. A ještě vám vlastně můžu ukázat Madame Nazar, protože a je dnešní den. Tady kousek nad Chola Springs, tady v těchto místech. Takže tady máme Madame Nazar. No. Přemýšlím, co uděláme, ale asi prvně vám teda ukážu toho krustaseana. Doufám, že ten týpek mezi tím nepojede na ten moonshine. Tady máme plain krustaseán a musíme tam hodit nějakou bylinku, takže třeba minty. On nám tady hodil nějakou kůži dokonce. Co to je? Se chce kamarádit? Food bison, jo? Tak jo. Thank you, man. Problém. To se vždycky hodí.
A možná jsem ho trošku zklamal teďka, protože nejsou v reálu ženská postava. A on už to tam vystřílel někdo. OK, takže nic nebude. Matten. Tak ještě uděláme to kůci ten Matten, na to bych úplně zapomněl. Já jsem přemýšlel jenom na tom. Jenom nad tím Krustasean mít. Nevím, jestli to vůbec mám naplno tady ty Matten. A tak můžu vyrobit. A jenom jedno minty. Tak to asi budu mít plno. OK. Takže dáme timer na ten. Proč ne? Ještě uděláme jedno. Tak, super, máme to a teďka už jenom se musíme vydat teda. Na tu vanila dám. No to mě řekněte, já jsem ho směřoval doprava toho koně. A on jel spíš doleva do toho šutru, který tam stál, ten obrovský kámen. Tak, jak jsme daleko od Ovanily, a myslím, že už budeme kousek. No, máme to splněno. Jestli tady není nějaký ten forel náhodou. To je blbý kůň, ten medvěd se mě bojí víc než mi jeho. A tady budeme mít nějaký nepřátelé. To je debil, ty. Bože. A co?
Není tady žádný. Není tady žádný orel. No tohle je blbý, tohle hrát nebudu. Tohle to je jenom o tom, že máme US ten jeden bounty target. Tady nebude víc cílů. Teď jsme tady měli toho orla na čtení, aspoň. Tady to ukončíme. Já vám děkuji za sledování, za vaši podporu. Mějte se pěkně. Ještě v odkaze, teda v popisu videa je odkaz na Twitch, kde probíhají streamy. Tak dorazte kouknout. Jinak vám už přeju pěkný den a zase příště čau.